Takže ahoj děti a vítejte u dalšího dílu pořadu Učí smažka. Je to trošku po delší době, protože se projevilo opět mé naprosté nepochopení pro politiku. Já jsem prostě z těch událostí posledních týdnů usoudil, že maturity nebudou a na smažku jsem se vykašlal, protože vláda zarytě mlčela a teď se začaly objevovat i v novinách nějaké zprávy o nějaké obrovské petici proti návratu do školy. Tak jsem si říkal, OK, kašlu na maturanty, když letos nebude maturita. Na sobotu jsem si natočil díl o Rolandu Barthovi a ejhle, včera už zase maturity jsou, takže se vrátíme k maturitním tématům. A pokud se nepletu, tak jsem skončil minule oficiální tvorbou za normalizace, takže dneska bych se chtěl podívat na exilovou tvorbu v letech, dejme tomu 1969 až 1989, i když asi budu dělat přesahy i do literatury po roce 89. Tak. A vždycky zmiňuji, že ta první fáze exulantů po roce 408 to měla hodně těžké, že v zahraničí, že se hledali místa k přežití a učili se jazyky. Ta druhá generace, o které budeme mluvit dneska, to už to měla přece jenom o něco jednodušší. Jo? Už existovala třeba Svobodná Evropa, takže tam mohli pracovat v tom rádiu. Hodně na univerzitách se uchytili, protože už nebyly takové protiimigrantské nálady, třeba ve Spojených státech jako dřív. A existovaly i různé časopisy. Jo. Třeba z časopisů, které vycházely v exilu, tak samozřejmě nejznámější je Svědectví Pavla Tigrida. On to vzniklo, myslím, v Americe, ale většinu své existence to strávilo v Paříži. V Americe vycházely Proměny. To byl taky literární čtvrtletník zhruba. V Římě vycházel časopis Listy. Jo, a v Římě fungovalo i exilové nakladatelství. Tuším, Křesťanská akademie se to jmenovalo. Nevím, jestli napletu dvě věci dohromady. A když mluvím o nakladatelstvích, tak samozřejmě velice známé v Kolíně nad Rýnem nakladatelství Index. Asi nejznámější samozřejmě exilové nakladatelství vzniklo v Torontu, v Kanadě, v roce 71. A se jmenovalo 68 Publishers. Založila ho Zdena Salivarová, manželka Josefa Škvoreckého. Nebo oni to tak jako založili spolu. Škvorecký píše v pamětech, že to byl nápad jeho manželky, ale to je asi celkem jedno. Prostě Salivarová a Škvorecký provozovali to největší české exilové nakladatelství, kde zkrátka vycházely desítky knížek českých autorů. No, trošku problém pro exilovou literaturu byl v tom, že skoro chyběla nějaká literární kritika. A zároveň byli kritici literární čeští, kteří žili v exilu. Mojmír Grigar, Květoslav Chvatík, samozřejmě Lubomír Doležel, to je asi jediný světoznámý český literární kritik. Ale přece jenom tam chyběl ten nějaký bližší kontakt s domácí literaturou, ať už oficiální nebo samizdatovou. A tak paradoxně o české literatuře v zahraničí toho nejvíc psali ne Češi. Nebo ne nejvíc, ale hodně. A samozřejmě, já nevím, Robert Pinsent, to je tuším britský bohemista, ten toho věnoval spoustu, desítky textů o české literatuře. A na něj se názory dost liší. Někdo říká, že to je literární šarlatán, někdo si ho váží, někdo to má 50 na 50, ale tohle stejně přesahuje maturitní okruhy, takže nevím, proč o něm mluvím. Tak. No a rozdělím si to na poezii a prózu. Co se týče poezie, tak po roce 68 odešli básníci jako Petr Král, Ivan Diviš, Rio Preissner nebo Karel Kryl. I když samozřejmě Kryl byl písničkář v první řadě. A tohle je staré téma, jestli písňové texty se dají považovat za poezii, ale myslím, že nám Akademie Švédska to rozsekla krásně, když dala Nobelovu cenu za literaturu Bobu Dylanovi. Takže můžeme Karla Kryla směle považovat za básníka. Tak. A samozřejmě v té básnické tvorbě pořád ještě převládají takové ty klasické motivy a témata klasické pro exil, jako je nějaká úzkost a samota, odcizení a stesk po domově. Už jsem určitě někdy zmiňoval Františka Listopada. Ten odešel velice brzy z Československa a v jeho dílech jsou tahle témata nebo tyhle motivy velice patrné. Můžu třeba zmínit sbírku básnickou nazvanou Černý, bílý, nevím. Někdy ze začátku 70. let, 72, 73, nevím. A podobné motivy opět nacházíme třeba i u Ivana Diviše, opět to je tuším básník, který se učí na středních školách. No to je všechno
ty motivy jsou stejné, jako jsem zmiňoval u Listopada, ale ještě je to obohacené o nějaká křesťanská východiska. Jo. Diviš se řadí často k těm křesťansky orientovaným autorům a v té exilové tvorbě tam opět hodně převládají ty temné tóny a jestli tam často objeví ten motiv nějaké vůbec skepse o dobrotě nebo vůbec existenci Boha, ale nakonec vždycky Diviš nachází východisko v Kristu, takže tam zůstává zachované to křesťanské podloží v té poezii. A samozřejmě nějaké tady ty pochyby, ty jsou v katolické nebo křesťanské poezii přítomné úplně všude. Konec konců k tomu máme podklady i v evangelích, že když zase jednou budu zmíním slovo Ježíška, který říká, že Kristus se na kříži stává na několik okamžiků ateistou, že když křičí Eli, Eli, lama sabachthani, že otče, proč si mě opustil. No, takže tady je ten pochyb motiv, ale nakonec, teda motiv pochyb, ale potom zase návrat k Bohu, to je patrné v křesťanské literatuře od jak živa, takže tak. Jo, velice podobný autor Divišovi byl pak třeba ještě Rio Preissner, opět ten se asi neučí na středních školách, ale stejně ho zmíním. Jo, ten, to byl germanista v první řadě, on překládal. Nevím přesně, co všechno přeložil, ale vím jistě, že do němčiny třeba přeložil Holanovu Noc s Hamletem, no, ale určitě spousty dalších textů. Jo, ale sám opět patří k té katolicky orientované poezii. Ten působil v Americe, tuším, na nějaké pensylvánské univerzitě učil. Tak, co se týče básníků, kteří odešli ještě před invazí, vlastně hnedka po převratu komunistickém, tak musím zmínit Ivana Bladného v rámci ze poezí po roce 69, protože, jak asi víte, tak Ivan Blatný, že syn básníka Lva Blatného, tak on utekl hnedka v roce 48, možná 49, nejsem si jistý, ale on potom trpěl paranojou, on se obával, že ho komunisti budou chtít unést zpátky do Československa a tedy ho nějak potrestat, že stejně jako třeba izraelská tajná služba se odchytila v Jižní Americe Adolfa Eichmana, že nacistického válečného zločince, tak a odvezla se ho zpátky do Izraele, kde ho pověsili, tak Blatný se měl paranoju a bál se, že se něco podobného stane jemu a on potom strávil spousty let vlastně v psychiatrických léčebnách a dlouho psal si básničky pro sebe a ti doktoři je prostě vyhazovali do koše, ale potom jedna zdravotní sestřička je začala sbírat ty Blatného texty a v roce 1979 vyšel výbor z těchto psychiatrických básní nebo básní z psychiatrické léčebny. No, ten výbor se jmenuje Stará bydliště. Tak, koho ještě zmíním z básníků? Asi Petra Krále byste měli znát. Petr Král, myslím, že ještě žije. Doufám, že jsem ho nepohrbil teďka. Ne, Petr Král ještě žije. A ten patřil před invazí spíš k tomu kruhu surrealistickému, k avantgardě, ale potom odešel do Francie a tam se ta jeho poezie už vlastně rozešla s tou avantgardní poetikou a spíš se vrátil k nějakému tomu klasickému modernismu, meziválečného stylu. Samozřejmě nemám opět, jako obvykle nemám čas to nějak rozpitvávat, že když mluvím o poezii, ale v podstatě ta jeho poezie se nese, snaží se najít nějakou rovnováhu mezi chaosem a řádem, ale prostě mluvit na tomhle formátu o poezii nemá cenu. Ale ten chaos a řád jsou asi nejpodstatnější motivy v Králově poezii. Jo, zmiňoval jsem tu meziválečnou modernu, tak tam taky, že samozřejmě ta má neuvěřitelně bohatá, ale vždycky nějaké to hledání řádu bylo společné všem modernistickým a částečně i avantgardním autorům, i když to může být překvapivé. No a kromě toho Král se věnoval i esejím, překladům, taky filmové vědě údajně, ale o tom já nic nevím. A i po revoluci, po roce 89, Král ze zahraničí velice aktivně se podílel na diskuzi o podobě české literatury. On vždycky hrál roli takového toho zlého muže, se vždycky nebál všechny v úvozovkách seřovat prostřednictvím nějakých svých studií. Takže Král je velice výrazná postava i současná. A pokud umřel, tak jsem se týka neuvěřitelně strapnil. Tak, já myslím, že to úplně stačí k básníkům. Co se týče prozaiků, tak samozřejmě nejvýznamnější Kosí bratři Milan Kundera a Pavel Kohout. Že těm je společné to, že v 50. letech jako správní svazáci psali tu socialistickou budovatelskou poezii a potom po
po invazi. Jako správní exulanti začali strašně přehodnocovat svoji minulost a psali romány kritizující to, ten československý socialismus. U Kundery to není zas tak moc patrné. Samozřejmě díla jako Valčík na rozloučenou nebo Kniha smíchu a zapomnění především. A je to hodně patrné i v, samozřejmě v Nesnesitelné lehkosti bytí. Tak tam se Kundera hodně zabývá nějakou reflexí té své nedávné minulosti. A zároveň u Kundery samozřejmě se čím dál víc začíná projevovat ta poetika postmodernismu. Potom už samozřejmě v 90. letech to vrcholí v románu Nesmrtelnost. To je jak učebnice toho, jak se píší postmodernistické romány. No a Kohout se k těm praktikám třeba STB vrací asi v nejznámější próze Katyně. Opět tohle je jako jedna z těch knížek, které můžu úplně upřímně doporučit jako úplně každému, protože samozřejmě to je taková ta knížka, která je na jednu stranu srandovní, že je to o holce takové ambiciozní, která se vyučí na katovském učilišti. Takže na jednu stranu to je sranda, na druhou stranu samozřejmě to má i ten děsivý podton té nějaké tajné policie a násilí toho krvavého režimu komunistického. No a v souvislosti s Kohoutem asi bych měl taky zmínit autobiografickou literaturu, no, která opět u exilových autorů je to typ literatury, který se hodně vrací. No, u Kohouta je to samozřejmě autobiografická kniha Kde je zakopaný pes? Čecháček, kde je zakopán pes. Jo, ale třeba autobiografie emigrantské psali i Karel Sidon. Nebo co je zajímavá postava, ne tak úplně literární, tak to je Julius Firth. No, protože Julius Firth nebyl v první řadě spisovatel, on to byl politik a potom v exilu tuším, že byl nějak jako zástupce, šéfredaktora nějaké sekce Rádia Svobodná Evropa, nevím jistě. Ale on byl starý velice, on se narodil ještě na konci 19. století, takže byl aktivní už za první republiky a za první republiky vlastně řídil nakladatelství Borový, nakladatelství Františka Borového, což bylo jedno z nejmocnějších nakladatelství meziválečných, jo, vedle Melantrichu, který řídil Fučík. Takže vlastně Borový se velice intenzivně podílel na tvarování nějakého toho literárního života meziválečného. Jo, i o tom píše ve svých vzpomínkách. Čistě mezi námi, tak mezi spisovateli neměl úplně dobrou pověst v tom meziválečném období. Tam koloval takový vtip, taková očividná aluze, očividná narážka na Máchu, že říkali, kde Borový zaváněl Firth, ale opět tohle už není středoškolské téma. Tak, já už jsem v souvislosti s Kunderou zmínil, že samozřejmě i do česky psané tvorby se začal promítat postmodernismus. A kromě Kundery bych asi zmínil autory, jako je Jan Křesadlo. Úplně ukázkový postmoderní román jsou Mrchopěvci. A opět velice doporučuji přečíst Mrchopěvce. Tam je prostě všechno. Tam máte horor, tam máte sexuální úchylky a násilí, máte tam pedofilního úchylného docenta marxismu. A prostě taky opět ukázka, typická ukázka postmoderny, že to mísení nízkých žánrů, právě jako je horor a hodnotné literatury, tak to rozhodně doporučuji přečíst. Další z těch typicky postmoderních autorů bude asi Jiří Kratochvil. Je to Kratochvil s krátkým i, tohle vždycky na tom někteří učitelé bazírují. A u něj je to Medvědí román, který nevím, kdy vznikal, ale vyšel tuším až krátce před revolucí. A opět z těch autorů, kteří nejsou moc známí, postmodernistů, bych asi zmínil Vlastu Třešňáka ještě. Nebo Vlastu Třešňáka znáte jako písničkáře. Ale on psal i taky, je to opět něco na pomezí detektivky a postmoderního románu, různé příhody, teda různé knihy, které spojuje postava pana Morice, takového svérázného páprdy. Ale opět tohle Třešňák, hádám, už se na středních školách neučí. No a samozřejmě asi jeden z nejvýznamnějších exilových autorů, ať už co se týče organizace literárního života nebo čehokoliv jiného, tak je samozřejmě Josef Škvorecký. A Josef Škvorecký v 70. letech, kromě teda práce v 68 Publishers, tak pokračoval tam, kde skončil ještě před invazí. Všichni známe jeho první román s Babělci, který začal psát už někdy na začátku 50. let, i když vyšel až na konci 50. let. A už tam se setkáváme s postavou Daniho Smiřického. A Dany Smiřický v těch lehce satirických, lehce detektivních knížkách se objevuje i v 70. letech. Samozřejmě v první řadě je to Tankový prapor. Všichni znáte i kvůli filmové verzi.
No, ten opět vzniknul už v 10. letech, ale nakonec ho nestihli vydat, tuším, kvůli invazi, takže vyšel potom až v Torontu. Myslím, aspoň doufám teda. A samozřejmě díla vrcholna Škvoreckého, jako je Mirákl samozřejmě. Nevím, Prima sezóna. No, tohle všechno vycházelo v exilu už v 70. letech. No, a tohle myslím jako nějaký stručný přehled o české exilové literatuře stačí. A tím asi tady skončím zatím výklad o české literatuře. Doufám, že jsem něco nezapomněl. Já, jak jsem teďka dlouho nedělal, tak když tak mě připomeňte. A od příště teda už se asi budu dívat na světovou literaturu. A opět tady bych byl možná rád, kdybyste mi napsali, jak se to dělá na školách. Protože já jsem na střední školu nevkročil celé maturity, takže nevím, jak se to učí. A svoji výuku už jsem zapomněl. Ale jestli se jako jede po obdobích, třeba prostě světová literatura 50. let a 60. let, anebo jestli je lepší jet podle zemí, jestli třeba udělat nejdřív americká literatura mezi lety 45 až 89 a potom německá literatura. Nevím, asi si někde. No, nepůjčím si učebnici. Nevím, jak to vymyslíme. Nazdar.